Ahoj, krásný den, dobrý den, moji přátelé, kamarádi a všichni noví. Já se jmenuji Jirka Nečas a miluju auta. V dnešním videu, který je první v roce 2021, já vždycky si říkám, aby jsem si na to vzpomněl, tak chci mluvit o dalším stroji Liquid Elements T3000. V tomhle videu vám chci představit unboxing, to znamená rozdělání, nebo jak se řekne český unboxing, jakoby vybalení z krabice. Jo? Takže my to společně vybalíme z krabice, mrkneme se na příslušenství, mrkneme se na to, co to je za stroj, k čemu to je, a hlavně si ukážeme, jestli to má smysl, anebo to je věc, kterou prostě nechcem. Takže pojďme na to společně a pojďme se na to podívat. Přátelé, ještě než se pustím do samotného rozdělání, je potřeba si říci, že v té ceně leštičky je i tato brašna, kterou si můžete dát samozřejmě přes rameno, tak jako jiný sportovní bágl. A máte takovou výbavu zvolenou, napřipravenou, třeba i na cesty, nebo právě třeba na cestu ke kamarádovi do garáže. Protože nevím, jak to řešíte vy, ale řada lidí takhle začíná. I když si to spolu takhle otevřeme, krásně, já mám takovou úchylku, já vždycky, když něco rozbaluju, tak se dívám, hmatám a čichám, jo? Nevím, možná jsem poděs, ale mně se to líbí. Tak, tady máme příslušenství, vidím tam klíč, imbus, náhradní šroubky a hlavně náhradní uhlíky, přátelé. Tak, já to radši otevřu takhle, aby mě to nespadlo. Takže to je jedna věc. Tady je. Jo, tady je. Ta je parádní. Ale k té se dostaneme za chvíli. Já ještě chci ukázat tady na tu brašnu. A víte co? Pojďte za mnou, já vám to ukážu. Kamarádi, podíváme se prvně na tašku, protože ta je v něčem výjimečná, ne, ale splňuje takový ty parametry tašky, kterou chcete mít na různý příslušenství. Takže se na to pojďme podívat. Za prvý. Zip, ten je jasný. Když se podíváme dovnitř, tak tam vidíme různé přihrádky, které má tady ta brašna opravdu hodně po stranách, takže tam může být na různé kartáčky, na pasty. Jo. Tady je samozřejmě odvlhčovací tampónek. Tady na útěrku, taková větší, současně si myslím, že to má, ano, tady zvenku ještě taková malá taška, nebo malý prostor. A samozřejmě vzadu se podíváme, tak tady jsou další. Jedna, druhá, třetí. Přátelé, kamarádi, ještě dřív, než vám řeknu technické parametry, tak vám chci ukázat ten design, protože když se na to podíváte v detailu, podíváte se vlastně na Liquid Elements jako na značku, tak jsou to Němci a s řadou tady těch leštiček v podstatě udělali takovou malou díru do světa. Já vám to řeknu na nějakým drobným přirovnání. Vemte si, co před 10-15 rokama znamenal mobilní telefon. Dobrý mobilní telefon měli opravdu jen výjimeční lidé, jo? Protože byl prostě drahý. V dnešní době koupíte chytrý mobilní telefon za pár tisíc korun. O tom, jak vydrží, nevydrží, se teď nebavím. Já se teďka dostanu k leštičkám, protože dřív existovaly drahé leštičky, anebo pak levný čínský. A vlastně vybrat si leštičku ještě několik let zpátky byl opravdu oříšek. Buď sáhnu po levné Číně, anebo sáhnu po drahém, například Rupes, nebo leštičce Flex. Dnešní doba je jiná, která nabízí právě jednu zajímavou záležitost. V řádech pár tisíc korun, jako tady mám tady tu leštičku T3000, tak máte doma velmi, ale opravdu velmi povedený stroj, který natchne každýho hobika a v podstatě jako hobik máte mašinu, která před 10 rokama, tak se o takové mašině zdálo i profesionálovi. Takže tak, jak jdou všechny vývoje dopředu, tak v dnešní době opravdu můžete mít za
částku, já teď nevím, jestli 3 500 korun, 3 700, nevím přesně, to najdete dole v odkaze. Můžete mít mašinu, která je opravdu hezká, mají opravdu krásně zpracovaný to šasi, krásně madlo, který se velmi dobře drží, ale to už můžete vidět ve videu, kdy jsem testoval leštičku T4000, protože ta je velmi podobná. Tato se liší zejména kmitem, protože má 10 mm kmit. Oproti T4000, která má ten kmit 15 mm. Všechny další vlastnosti leštiček Liquid Elements tady zůstávají. Který to jsou? Zejména, když položíte, má to kvalitní, stabilní odkládací pong, takže vám vlastně se nepřeklápí. Zpravidla dřív leštičky vlastně to tam neměly a když se to položí, jak se překlápěly potom na ten kotouč. Jo? A když pracujete někde v garáži, nikdy tam není úplně čisto a pak jste měli ten nepořádek na tom kotouči, na tom boku. Takže je to tato věc. Další věc, co můžu vyzdvihnout, tak je způsob, jak se ta leštička drží, ta ergonomie. Ačkoliv to není to, proč leštičku kupujeme, tak když už ji máte, tak je to ten důvod, proč ji máte. Jo? A protože ta leštička se opravdu poměrně velmi dobře drží, já bych řekl skvěle drží, je tady, tak jak známe u všech ostatních leštiček Liquid Elements, tady to čidlo, pomocí kterého my vidíme, jak to funguje, respektive jak moc tlačíte na tu hlavu a na ten kotouč a zdali jste pod limitem nebo nad limitem. Berme toto s určitou rezervou. Jo? Když se na to díváš a tebe to živí, tak se tomu směješ. Když se díváš a jsi hobik, případně přemýšlíš o kvalitní leštičce, tak toto je skvělá věc. Samozřejmě je to nějaký ukazatel rychlosti, ale na rovinu, ten já jsem si nikdy neprohlížel, protože vždycky leštím potom s postupem času hodně o nějakým citu. Co se týče parametrů, dokážu vyzdvihnout to, že v podstatě tato leštička má 750 W, ačkoliv ten výkon na rovinu není toto nejdůležitější u těch leštiček, ale můžete to vědět. Ocením kvalitní kabel, který je takový ten pogumovaný a vydrží opravdu hodně, to víme z leštičky na dílně od T4000. Vyzdvihnu kmit 10 mm, protože těch 10 mm je přesně ten kmit, který vám zajistí pro to domácí vyleštění auta. Už vzhledem k té ceně, tak ji může mít opravdu každý člověk v té garáži a na to jednou za rok vyleštění auta. Tak vlastně těch 10 mm je výborná volba pro lidi, kteří hledají stroj, aby zvládl krásně leštit a současně třeba brousit starší lak. Jako dospělejší mašinu dokážu ohodnotit například T4000. Bavíme se o kmitu. Já vám ukážu, co ten kmit je, protože pokud to nevíte, tak vlastně já tady mluvím španělsky a vy mě nerozumíte. Takže my si otevřeme tu hlavu, otevřeme si, sundáme kotouč a podíváme se na ten kmit. Pánové, jedna věc, asi nejdůležitější. Tato leštička není one man show, ale je dva v jednom. Dva v jednom. Díky tomu, že vy můžete mít unašeč 125 mm, tak tam dáte krásně unašeč nebo kotouč 125 mm a můžete leštit střechy, kapoty, dveře, víka kufru, takový ty rovný plochy. Za předpokladu nasadíme unašeč 75 mm, tak můžeme leštit zrcátka, kolem klík, nárazníky a vlastně z jedné mašiny, teď se na to můžete podívat, máte dvě možnosti a dva způsoby leštění. A toto v té ceně hodnotím jako absolutně bezkonkurenční. Já vám teďka sundám tu hlavu a podíváme se na ten 10 mm výkmit. V příslušenství najdete například klíč, který právě tady má takovej, já vám to tady zkusím ukázat na kameře, aj takovej vstup, vidíte, takovej výřez v podstatě, do kterého vy vložíte ten klíč, zaaretujete, držím a sundám takhle jednoduše, tady je podložka, ať ho nestratím, takhle jednoduše tento kotouč a vlastně úplně stejně jednoduše tam můžu nasadit ten kotouč menší.
10 vteřin. To je pecka. Tak. Sundám. A takhle vám to představím. To, co tady vidíte, toto je střed. Respektive, jaký střed? Tady máme závaží. Tady je střed toho unašeče. Takový ten přesný střed, který vidíte na tom závitníku. Toto je střed. Toto je střed unašeče, ale ne střed celé té hlavy. Ten střed má právě odchýlku přesně 10 mm, takže ten střed bude někde tady tím směrem. Tím my zajistíme, že nedochází k čisté rotaci, tím pádem není tam vysoký tření, protože rotační leštičky mají svoje velké benefity, mají svoje velké výhody. Vím, proč ji chci mít tady na dílně, ale na druhou stranu vím, proč ji nebudu třeba používat na základní leštění. A za předpokladu, že máme DA leštičku, kde je právě tady tato, což je DA Dual Action, random, takový jako volný pohyb duálního pohybu, duální pohyb volný, když to řeknu česky, tak tím zajistím vlastně plynulost po laku a hlavně snižuji rizikovost vytvoření hologramů. A to nikdo nechcete, pokud se díváte už na toto video. Pojďme na kapotu, ať si ukážeme víc a vy zjistíte, jestli má pro vás nějaký smysl. Kamarádi, jedno malé doporučení k leštičkám. Tady mám takhle položenou. Je to k jakékoliv leštičce, kterou máte doma. A teď vám ukážu, co je na ní špatně. Tím, že ji položím a takhle se mě zkusí kotouč, je to hezký, ale takhle se leštička nikdy a nikde nepokládá. Ani na kapotu, ani na auto. Za prvý jdu do kapoty a jedna věc, velký průšvih. Druhá věc, snížili jsme teďka ten kotouč. Když se na to podíváme, tak on je tady. Tady je nižší na této straně, jak tady. Jo? A tím pádem je důležitý ten kotouč se snažit mít stále rovnou plochou, takže když odkládám leštičku takhle a někam na zem, jo? Ale určitě ne nechávat na kapotě, na autě. A teďka, když ukážu leštění, tak si dívejte na ty vibrace. Velké špatné tady toto, velké špatné. Takže dávejte si na to bacha, protože tady tímto si vlastně kazíte práci a potom podezíráte třeba stroj, že je špatně vyvážený. Ale já si dám nový kotouč, protože mě to baví a ještě budu chvíli pokračovat. A víte co? Pak si tam dáme ještě ten malý kotouč a ukážeme si, jak se pracuje s tím malým. Přátelé, kamarádi, Liquid Elements T3000. Proč ji koupit? Co na ní je? V čem je výjimečná? Má to smysl? Mám se na ní vůbec dívat? Mám nad tím uvažovat? Takhle, já řeknu spíš jako subjektivní pocity. Přímo objektivní nedokážu, protože objektivně by jsem tady měl mít asi 40 leštiček. To, co už jsem říkal začátkem videa, v dnešní době můžete
ta leštička stojí teďka, v této době, kdy vychází to video, 3800 korun. To je vyloženě za pusu. Dejme tomu, že adekvátní rupes jsme na 12-13 tisících a vezmu-li do ruky leštičku Flex, jsme na tom velmi podobně. Takže v dnešní době můžete mít za 1/3 ceny stroj, který má dva unašeče, menší a větší. Přičemž tato leštička má kabel 10 metrů, 8 metrů myslím. Co na ní může vyzvědnout, je ergonomie a je přehřívání. Protože když se na ní podíváme opravdu podrobně, tak se dívejte tady na to větrání. Jo? Dívejte se na větrání tady. Podívejte se na větrání tady v té části. Jo? Pak se podívejte na větrání tady v této části. Toho větrání je tam opravdu spousty a díky tomu nedochází k přehřívání té hlavy, ale opravdu kvalitnímu odvětrávání. Já osobně jsem se naučil opravdu používat tady to krásné velké madlo, který takhle držím a vzadu, já tomu říkám takový kormidlo, hlava, a pomocí toho leštím. Takže za mě toto je v rámci ergonomie, v rámci chlazení a v rámci funkčnosti, je to mašina, kterou můžu doporučit úplně pro každýho, do každé garáže. Pokud máš jedno, dvě auta a trošku tě baví se o ty auta starat, tak toto nevidím důvod skoro, proč to doma nemít. Samozřejmě, když to stávalo 12-13 tisíc, anebo ty čínský, anebo pozor, v Globusu vždycky tam mývaly leštičky, nebo v Lidlu mývají, že jo? Leštičky za 1500 korun. To se nedá srovnat. Toto je stroj, kterou když si vezme profesionál, tak ho bude bavit. Je klidný chod, je to tichý, nemá to žádný vibrace, má to kvalitní šasi, je to prostě stroj, který vezmete do ruky, tak prostě cítíte kvalitní zpracování. A to je to, co mě na tom opravdu velmi baví. Ještě se jednou dostaneme k těm 10 mm toho kmitu. Je tady jedna zajímavost. Takhle. 10 mm kmit. Vy už víte, co to je. Budu předpokládat, že to víte. Teďka tam mám 75-kový unašeč. 75 je tady na té vnitřní straně. Jo? Tady z té strany. Na výstupu je 75, na výstupu je zhruba 85. Jo, takže máte 85 plus 10, tak se dostaneme na nějakých 95 mm, jo, protože tady máme konus. Vidíte, že tady ten konus je, že to rozšiřuje. Jo. Vezmu-li 15, kterým budete leštit asi častěji, tak když se na to podíváte, na tu 15, tak unašeč 125, kotouč v konusu na výstupové straně 150. 150 plus 10 jsme na 160. Když máte 15 mm výkmit, tak tomu připojujete dalších 5 mm, takže se dostanete a máte najednou opravdu obrovský kotouč. Co vám k tomu ještě víc říct? Klidně víte co, přátelé? Jednak jim máme tady v Brně na prodejně, kde si můžete tady na takové testovací kapotě vyzkoušet. To úplně bez problému, to je jedna věc. A druhá věc, za mě leštičku doporučuju, optimální stroj do každé garáže, kde má člověk rád trošku svoje auto. Případně pokud začínáš podnikat, chtěl bys začínat podnikat s detailingem, kup jeden stroj a máš dva stroje. T3000, jak jsem říkal, umí tento unašeč a umí tady tento unašeč. A úplně závěrem v tomhle videu, přátelé a kamarádi, vás chci odkázat na právě probíhající soutěž. Odkaz najdete tady dole. Za předpokladu, že se na to video díváš později, jak 20. ledna 2021, hold si o tuto soutěž přišel. A o co, že tady soutěžíme? Soutěžíme právě o tuhle leštičku T3000. Tak si to prohlídni a máš šanci ji vyhrát. Za mě už je to opravdu úplně všechno. Ještě jednou děkuju za sledování tohoto videa. Dobře vyberte, dobře pořiďte a hlavně, když budete leštit, tak si u toho dobře vyčistěte i hlavu. Takže se mějte krásně, mějte se úžasně a jako už toto je první video v roce 2021, tak já vám přeju, aby ten rok 2021 byl pro vás úžasný, s úsměvem na rtech. To je ode mě všechno. Mějte se krásně, mějte se skvěle a zatím ahoj a naschledanou.